To nejede. Ale je to nějaký rozbitý. Co přijdu, to moc nejede. Hele, počkej. Kdyby tam mamce, kdybych tam sedla já, tak by to jelo. No to nahrávám, víš? To za mě. A jo. Půjď si ty kračasy. Když jsme tam sedli, tak je to na zemi. Tak se zapíchnu, tak... Drž se zabít, drž se!